jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape po delší době a máme tady zmekáče. Když jsem se teďka na to připojila na Vendu, tak jsem si říkala, co, my máme zase pizzu. Ne, je to mekáč, ale název je strašně dlouhý, takže budeme tomu říkat, že to je mekáč, jo? On by to měl být jakože dinner, no, nějaká, no, jako prostě večeře, nějaká jako... nevím, večerka. Ne, restaurace, ne. Něco takového, jo? Jo. Asi jako u nás takovýhle styl nenajdete, ale asi jindy, ano. Jinak je to strašidelný, hned na začátku, když vlastně zapnete menu hru, tak já to tam teda jsem tam nenechávala, ale je tam hned clown, takže opět tam bude někdo nás nahánět clownu v nějaký místnosti, že jo, to je v poslední době celkem oblíbený. Ano. A na to se fakt moc natěším, že u posledního, který jsme točili k Vendovi, tak jsem se lekla. Jinak tady vlez dovnitř jenom na své vlastní riziko. Je ty od toho odšťouchneš ty dveře. Jo, i... jo, oni se ti otevřou, no. Jasný. A zpátky to nejde. Jo, ne. Když jsou otevřený, tak ano. Teď už jak jsou zavřený, tak ne. Jinak jsme opět nějaký šachtě nebo v něčem takovým. Ne, že by to bylo nějak, ano, přesně, oblíbený, ale je to snad všude. Je tady nějaká kyselina, opět zase něco vy... Ne, teď už se mi to nelíbí, když sem padáme. No, já už tady mám checkpoint, jo, takže pozor. Hele, máme s něčím interagovat, jasně, dej, teďko si takhle vytáhneš nahoru. Jo, podle mě asi každý to má jinak, protože mi přišlo, že já jsem si to musela dát a Venda už skákal. Ty víš, co je před náma? Moje oblíbená část. jsme dobré, tady. Dobré, to. Okay. No, checkpoint. No, dobře, Jo, Venda za tobou přímo! Jo, už to vidím, ale já nevím, kam mám běžet. Což je nejhorší. Mhm. Ano, je to náš oblíbený mekáč. Krása. Máme tady Ronalda McDonalda. Ten smích je fakt děsivý. Myslím, že s tímhle tím týpkem mám normálně někde fotku bych našla, když mi bylo, nevím, 5 let asi, tak máme se sestrou fotku. To bylo ještě v hostivaři, kde to tam bylo jako ještě daný. Počkej, já teďko reálně nechápu. Je dobrý, spanul jsem se dole. Jo. Protože on za mnou skočil i dolů, víš, takže já jsem si říkal, že spanul jsem nahoře. Pustý. Tak někde máme prostě fotku, kde on sedí na té lavičce, že jo, co bylo dřív známý, a u toho máme fotku, super. Teď už to tam není. Opět jsme stále v nějaký šachtě. Takže my jsme vylezli ze šachty do nějaký dělny a opět do šachty. Takže pokud se chcete najíst a usadit se, tak musíte jít do šachty. Jo, to chcete. To zní fakt divně. Já si myslím, že ne teda, jo. Ale bylo by to dost zajímavý. Jinak říkám si, že asi v obíčkách jsem už lepší než Venda. No, protože holka mě strčila dolů, já za to nemůžu. Já si myslím, že si vždycky najdeš nějakou výmluvu. A taky můžu já za to, že ona fakt šla za mnou, najednou mě strčila a já, tak super. Ty vogo, teďka jsem si normálně lekla, jak se tady teďka zasmál, že opět jde za mnou a prostě takový to ve stresu skákej přes ty lasery. No jasně, chápu. Jo, už jsi tady. Laser, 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 dobrý jsem tu. Ne. Co, co když chci tu kartu? No to na 100% musíš mít tu kartu, ale já už to pevím, že jsi, no jasně, ty sebereš a on jde za tebou. On je dole! Kde Kurňa. Je to? Ne, počkej, dobrý. No tak to se měl teda jen tak. Já to zvládla na poprvý. Já taky. Krása, krása, krása. Hele, tam jsou toaleťáky. Z jaký strany? Joha, musíme fakt jít jenom tudy. Musíš jít maky přes toaleťák. Tady přes toaleťák, přes nějakou vodu hnusnou, zelenou, bl. Na jednu stranu si zase vem, že tahle ta, sice ano, máme tady zase kanál jako vždycky, že? Ale vypadá to dobře. Jo, že to není jeden a ten samý kanál, který většinou potkáváme, že jo? Jo, teď už to, když objevujeme i jiné kanály, které tady jsou v Robloxu. Co tak řekl, že teď už nejsme v tom klasickém kanálu, ale jsme už v jiném kanálu. My jsme ve VIP kanálu. Ve VIP kanálu, ano. Jinak ten smích je velmi dobrý, mě by zajímalo, když se tvoří nějaký takovýhle teda hry nebo obecně zvuky pro nějaký hry, tak jestli to opravdu dělá nějaký týpek, anebo nevím prostě, jo. Ale možná jo, přes nějaký filtr a takhle, ale jinak všimni si toho, že ten smích se vždycky udělá, když dostaneš checkpoint. Jo, to mě nenapadlo. Vlastně nemáš takový to pípnutí, že máš checkpoint, ale máš smích místo toho, což je docela aspoň jako fajn, že to je něco jiného zase na jednu stranu. Je, my jedem spolu? No. Evidentně jo, počkej, jdem spolu. Oh. Teďka normálně se to zavře a my spadneme s tím výtahem. A nebo se pod náma propadne. Teďka jsem koukala na jeden seriál, kde si vyměnili...
chtěla. Ty jsi to říkala správně. Spadne. Nebo spadne. Takhle, možná jsem to spíš já říkal správně, že se to pod náma propadne. Jo. Tak no, na půl řekněme, jo, 50 na 50. Jinak to tam mě trošku připomnělo, kdyby takhle vypadala nějaká únikovka, to by vypadalo fakt hodně dobře. Jakože by si za tebou takhle šel zabijácký klaun, jo? To jsi... jo. Ty vogo, tak to bych byla, no to bych asi nedělala. To bys měla potom deprese do konce života, že už by se ani do mekáče nikdy nechtěla. Asi bych seděla někde v koutě a takhle se klimbala z jedné strany na druhou, jo? No, no, že tudy. Opět tady máme nový kanál, Vendo, jo? Nebo tohle vypadá jak nějaká studna. No? Že nahoře máme taky nějaký otvor, kde jakoby nevidíme, takže možná je tma, máme studnu, jsme ve studně. Teda moc vody tady není. No moc ne, no. Říkám, nějaká spíš kejvka možná, nebo... Jo, kejvka těžko do... Těžko říct. Ne, hele, když se podíváš nahoru, tak to má krásný kulovitý prostě jako tvar. No jasný. Jinak hele, otevřela se nám tady výtah, když... Je, aha. Počkej. Tak to je fakt divný. Mně se ten výtah otevřel, zavřel, odjel a najednou mi to spadnul nahoře. Jo, a já jsem v tom výtahu nebyl. Já stále v něm jela, jo. Ale taky se mnou jel kukisek a najednou byl pryč. Oh. Ah, náš klauník. Oh, a to bylo i minule v tom skla, jo. V tom zrcadle něco. A tady máme teda klauna. Ale škoda, že za ním jako nemůžeme jít, jo? To možná to je fajn, si myslím, ne? Pozor. Tohle mám tak ráda. Máš? Jo. Mohli jsme asi jít, ale to už je to. Jo, taky jsem šlo, že takový to, jo, tak to bude zase určitě pomalu a ne rychle, že jo. Jo, přesně tak. Ale... Švihlo ti to tvoji plešku, kterou nemáš. Jo, přesně tak, moje čelo mi to vzalo. Ano, přesně, tvoje čelo ti to vzalo. Dobrý, můžu jít, ne! Přesně je zajímavý, tam, že každá jde jinak dolů, jedno to trvalo strašně dlouho a ta přede mnou, nebo ta za mnou šla rychlejší než ta přede mnou a teďka to bylo naopak. Když má ta dostatek, je fakt tak podělaná, bože můj. Pojď, už jsi skoro na konci, Vendo. Jo, já jsem na začátku. To bylo ironicky řečeno. To víš, jak toto povzbuzení, jo Vendo, pojď, jo jinak každému se to ukazuje jinak, jo. No jasně, já jsem si spíš myslel, že jestli neřekne, že jako, že tam je někdo místo mě, jako ještě někdo v mém skinu, víš, jako třeba jsi to nemyslela. Dobré, takže tudy, ještě poslední. Já tam totiž nevidím, já to mám ze strany. Tak, jsem tam. Já to měl zrovna dole, jejda. Ne, to víš, co je zase. Ano. Nešlapej na to. Jo, máme dobrý, už jsem se bála, že ta holka tam bude rychlejší než mě a že nám to zmáčkne. Ne asi, ježiš. Co je? Co? Jo, aha, ty vole, tak toho jsem si taky nevšimla. Mně se to tam najednou, že ho vyhodilo, má no, spavnou a já co sakra. Celkem štěstí. Teď jsem se toho nedotknul, z té jsem umřel. Jo, já jsem teďka teda, fuj, ty hranolky, no tak to je nechutný. Počkej, na hranolky si počkej, to chci vidět taky. Prý, pojď. My teďka něco hledáme. A nahoru, dobrý, jsem tady. Ukaž hranolky, protože to nechutný díky do klasika, ne? Nevím, mně to teda moc nepřijde, mám klíč. A kde byl? Asi ho budeš mít jinde. Jo, mám ho. Hrabky. Dobrý, mám ho. A takový obří pasti. Umíte si představit, že takovýhle pasti jsou fakt jako i v realitě, jako takhle obří. Si vemte, že budeme brát na moji jako velikost, tak to je prostě úplně jako obří. No jako jo, ale já myslím, že takovýhle pasti prostě nejsou v reálu. No jasný, ale je to škoda, že jo. No ty co? I na medvěda jsou menší. Bys si chtěla, aby ti rovnou useklo takhle hlavu, nebo co? Ty vojo, to by bylo hustý. Ale nechtěla bych se teda do toho nikdy chytit, ani jako být zvířetem. No, pozor, fan. No, uvidíš. Skákej. Dobrý. Jo, skáču, jo. To je nějaký turbíně, že jo, nebo jako by v té šachtě. No, proto jsem říkal, že fan. Jo, opět klasika láva, ta nesmí chybět, takže kanál a láva nesmí nikdy chybět. Ale na jednu stranu ber to tak, že aspoň ta láva je animovaná. Jo, vypadá to, musím říct, že za ty, nevím, 2 roky, 3, tak to vypadá mnohem a mnohem líp furt. Jakože se furt nějak zlepšujou. Máte jako s filmama.
Jo, no. Že tak třeba teďka, jako dřív jsem třeba některé filmy, jako u filmu jsem neviděla ty chyby, protože jste si říkali, wow, to je dobrý film. A teďka, když už je, jako se na to koukáte, jako, nevím, po těch třeba 5-10 letech, tak tam vidíte ty chyby. Jinak, můžeš mi prosím tě říct, proč je tady takováhle jako pavučina? Kdyby měla ještě červenou prdelku, nebo ten, víte, co myslím, ten křížek, tak je to černá vdova. Trošku je tomu podobná s tou prdelí. No jasně. Ale nechci mě říkat, jako já se bojím toho, aby tady nebyl nějaký pavouk obří, který po nás půjde. Ne, ne, tohle jsme měli, to bylo v té pizzerce a já jsem se nedostala nakonec, protože mě se to pak nespawnulo. Si pamatuju. Okej. Okay. Jde to před náma nebo za náma? Já nevím, já furt jdu rovně. Sakra. Jsem nevím, na konci. Nevím, co to bylo, ale bylo to fakt nechutný. Dobrý, fuj. Asi tak, já jako taky nevím, co tam teda po nás šlo, já jsem šel jenom rovně. A třeba tam fakt jako nikdo nebyl, ale ten zvuk, nevím, znělo to jako lev nebo něco takového, tak to vypadalo fakt divně. Bylo to divný. Jo, bylo to divný, bylo to na 100% divný. Ale jsem ráda, že jsem to konečně dokončila, protože minule mě to celkem štvalo, že jsem to nedokončila, protože jsem nemohla. No nic, já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to super a my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!